Ta organizovaný zločin tak vlastně měl pravdu, no, akorát s tím, že vlastně neměl, protože on už prorostl. On už dávno prorostl. Včetně soudů, státních zástupců. Ano, c'est une merde, au moins il a l'air. Il a l'air d'être... Já o tom nerozumím. Nesouhlasím, no. Ale takhle, že mám to, nekultivovala politická debata, to bylo furt. Jsi komunista nejsi, jako antikomunismus, jako hlavní a lidi se nekultivovali tyhle věci, aby i ty lidi, řekněme, kteří jsou trošku zajímají se, tak aby věděli, jako co, čeho je, jaký jsou nástroje, proč má demokracie některé pojistky, které trvají dlouho, nebo to oni vůbec neví, ale ono jim to neví.